že jsem to dělal do ruky, na těch prdelů. No toho teda nenapadlo, jako, to si jako píš. Zastav ho, to Honzu. Tam jsem to dala dozadu. Tak Marek! A proč ne? Já chci řídit, ale nevím jak na to. Jo, ty chceš řídit? Jo. Tak jo, tak já ti to ukážu. Ale pojdeš... Ne, my jdeme. To vůbec na nás ne, to není problém. Ne, čepak. Ne, čepak.